To je hrůza. Fuj, to je lůza. Smrák v starých bačkorpách. Jak si tohle dneska může někdo objednat? Oh my fucking god, co se zkoušíš mi prodat? Zdávám starých slipů a spocených varlat. Vůbec se to nedá žrát, komu tohle chcete dát? To nedá ani pes, natož bezďák, co má hlad. Po první chalce skap, potom můžu stáhnout skalp. Kosti dáte na vývar a kůže na mrazák. Proč už nevaříte jako dřív? Já jsem vás miloval, ale teď je to samej hřích. Zápach kurva připálený, ponožky na sádle. Píča na 5 si objednala další radler. Je to bezlepek prej, ale dala by si sacher. Včera alergická na mlíko, dnes pije frappe. Prej, až se vrátí dcera z hajzlu, objedná si latte. Bezkofeinový a navrch trošku šokolaté. Děda říká, že by si dal smažák medium. Synek si dá rybu a na ní chce syrní vůl. Fuj, z hajzlu se nám vrátila už dcera a polena. K tomu latte dostala chuť na vepřová kolena. Vrchní chytnul rapla a vohnul jí přes koleno. Zmalovali S přede všema, jim to bylo jedno. Proč už nevaříte jako dřív? Já jsem vás miloval, ale teď je to samej hřích. Hřích číslo 3 je tu. A ne když vedení prcá na tvou výplatu. Plánujeme odplatu, spíš trochu anarchii. Povstání hotelu, budujeme monarchii. Vyřešíme to po staru, zapomenem na svý chyby. Oni budou stát vzadu a čumět jak lekly ryby. Vyvěsíme černou vlajku a budeme rozdělovat funkce. Eva odpadne a objedná se na punkce. Celá její ekonomika zůstane v kanclu. Schovaná, zamčená pro novýho nástupce. Nebereme zajatce ani zástupce. Proč už nevaříte jako dřív? Já jsem vás miloval, ale teď je to samej hřích. Yeah. 2026. Ryze hořký menu. Gastrorap. Gastroflows. Jenom já můžu rapovat o gastru. A o peňázo. Peklo na talíři. Peklo na beatu.